Dobrý den, vítáme vás ve Slovanském ústavu na přednášce v rámci týdne Akademie věd. Já se jmenuji Jiří Dinda. A já se jmenuji Pavla Gancio-Strátelová, jsem byzantoložka a dnes vám představíme téma popisu náboženství Slovanů v díle byzantského autora Prokopia. Prokopios z Kajsareje patří mezi nejznámější byzantské historiky. Během svého života napsal několik děl, která dnes patří mezi hlavní prameny pro poznání doby císaře Justiniana v 6. století našeho letopočtu. Prokopios pocházel z bohaté rodiny a dostalo se mu tak dobrého vzdělání. Doprovázel slavného vojevůdce Belisária a vlastně byl takovým jeho poradcem. Byl přítomen na vojenských výpravách jak na východě proti Peršanům, tak v severní Africe, kde se byzantskému vojsku podařilo porazit vandalské království. A účastnil se i výpravy do Itálie v rámci snahy císaře Justiniana ovládnout území patřící do původní západní části Římské říše. Kromě vojenských výprav po boku Belisária, Prokopios zažil například i mohutné povstání Nika v Konstantinopoli, které vypuklo jako důsledek soupeření skupin v hipodromu, ale velmi záhy se vyvinulo ve vzpouru proti císaři a během tohoto povstání bylo podle odhadů zabito několik desítek tisíc obyvatel města. Toto jsou události, které je možné najít v každé učebnici dějin a které sice nesouvisí přímo s tématem dnešní přednášky, ale ukazují, že Prokopios prožil svůj život ve velmi důležitém období a zažil celou vládu císaře Justiniana, který je považován za jednoho z nejvýznamnějších a nejschopnějších byzantských císařů vůbec. Sice se vedou spory o to, kdy Prokopios přesně zemřel, ale muselo to být přibližně ve stejné době, kdy zemřel i císař Justinián. Případně to mohlo být jen několik let po smrti tohoto slavného císaře, který skonal roku 565 našeho letopočtu. Prokopiov styl a jazyk byly výrazně ovlivněny antickými vzory, jakými byla například díla Herodota a Tukidida, a tak někteří moderní badatelé o Prokopiovi někdy hovoří jako o posledním klasickém autorovi. První polovina 6. století je také obdobím, kdy jsou poprvé jistě historicky doloženy nájezdy Slovanů na Byzanc. Prokopios tak patří mezi nejstarší autory, kteří vůbec označení sklavení používali pro staré Slovany. Prokopio se sice sklavenu, tedy raným Slovanům, věnoval ve svých textech pouze okrajově. Nicméně i tak jsou Prokopiovy informace o kultuře sklavenu považovány za jedno z nejcennějších a nejstarších svědectví svého druhu. Prokopiovo svědectví o sklavenech také dodnes vzbuzuje mezi odborníky živé diskuze a dodnes panují spory o věrohodnosti informací, které byzantský autor o sklavenech poskytl. Prokopios zmínil na různých místech sklaveny obvykle v kontextu nějakého válečného dění. V 7. knize svého pojednání o válkách pak poskytl také exkurs, ve kterém se věnoval jejich politickému zřízení, způsobu života, jazyku, zbraním a zbroji, vzhledu, zmínil také původní název kmene a místa bydlení. Z hlediska exkurzu o barbarech je tento v Prokopiově díle nejdelší a nejpodrobnější. Různí odborníci tak vyjádřili názor, že Prokopios měl snahu o to představit čtenářům doposud nepříliš známý národ. Prokopios ve svém díle zmínil krátce mimo jiné i náboženství těchto sklavénů. Navzdory relativní krátkosti, toto dílo patří mezi nejcitovanější písemné prameny k poznání raně slovanského pohanství a dodnes vzbuzuje mezi odborníky živou diskuzi ohledně interpretace některých reálií a své spolehlivosti. Podívejme se nyní na onu pasáž. Věří, tedy Slované, že jeden Bůh, tvůrce blesku, je sám jediným pánem všech věcí a obětují mu býky a jiné zvířecí oběti. Neznají osud a ani nepřiznávají, že by měl nějaký vliv na lidi. Když se pak blíží jejich smrt, buď je onemocní, anebo jdou do války, slibují Bohu, že mu i hned přinesou děkovnou oběť, jestliže přežijí. A když vyváznou, obětují mu, co slíbili a předpokládají, že touto obětí vykoupili svou záchranu. Uctívají řeky, vodní víly a různá další božstva a obětují jim všem a z těchto obětí vyvozují věštby. Ačkoliv by se na první pohled mohlo zdát, že je svědectví o náboženství sklavénu velmi krátké,
a obsahuje malé množství informací, tak ve srovnání s jinými barbary, o kterých Prokopios ve svých dílech psal, se jedná o svědectví relativně bohaté. A stejně tak ve srovnání s jinými byzantskými prameny, které zmiňovaly slovanské předkřesťanské náboženství, vyniká různorodostí a podrobností informací. Mezi nejčastěji citované pasáže z Prokopiova díla, související s náboženstvím Slavénů, patří zmínka o bohu, tvůrci blesku. Tradičně bývá tato věta považována za nejstarší písemné svědectví o kultu slovanského hromovládce, jehož známe z pozdějších dob pod jménem Perun. Skutečnost, že podle Prokopia byl tento slavenský bleskotvůrce jediným pánem všech věcí, zavdala příležitost k mnoha debatám. Podle některých badatelů by se mohlo jednat o doklad takzvaného slovanského prototeismu, tedy prvotního monoteismu, jenž se údajně až později měl vyvinout ve standardní indoevropský polyteismus. Řada odborníků také upozorňuje, že se jedná o interpretácio Gréka a že je patrná Prokopiova snaha připodobnit nepříliš známé náboženství cizího národu jemu známému starověkému řeckému pohanství, kde byl hlavní postavou hromovládný Zeus. Příznačnou může být jistě i skutečnost, že Prokopios nikde jinde ve svém díle nezmiňuje v případě ostatních barbarských národů boha hromovládce anebo boha blesku. To by mohlo hovořit ve prospěch relevance jeho zprávy. Tato pasáž uvádí, že jeden z bohů je tvůrcem blesku a jediným pánem všech věcí. Několik ruských badatelů ale tuto informaci na základě variantního čtení této pasáže v jiné rukopisné větvi, v níž se dochovalo Prokopiovo dílo, navrhlo vykládat tak, že bleskotvůrce a pán všech věcí je jen jedním z bohů. Variantní pasáž totiž používá ve slově Bůh nikoliv jednotné číslo, jeden Bůh, nýbrž druhý pád množného čísla, jeden z bohů. Taková drobnost je důležitá, protože tento výklad by Prokopiova sklavenského boha stavěl do pozice pouze hlavního z vícera bohů. A Prokopiova zpráva by tak nehovořila o monoteistické úctě k hromovládci, jak se domnívali někteří badatelé a mluvili o slovanském prototeismu, ale ukazovala by spíše na jakýsi kultický henoteismus, což by byl náboženský systém, v němž dominuje kult jednoho hlavního boha, který je ze spektra těch politeistických božstev vyzdvižen a nadřazen dalším božstvům. Takový systém by byl blízký uspořádání božstev, který známe od jiných Slovanů, například u kmenového svazu polabských Slovanů v 11. a 12. století, či na Kyjevské Rusy po reformě kultu za knížete Vladimíra I. Ten v roce 980, když porazil svého bratra Jaropolka a získal vládu nad Kyjevem a celou Kyjevskou Rusí, nechal na pahorku, kde stál knížecí palác, prý vystavět sochy pohanských bohů. Mezi nimi měl výsadní místo hromovládce jménem Perun. Jeho socha prý byla ze dřeva se stříbrnou hlavou a zlatým vousem. A vedle něj stály i sochy dalších bohů jménem Chors, Dažbok, Strybok, Simargl a patrně jediné bohyně Mokoš. Perunovo jméno jinak známe také z dřívějších obchodních smluv z Byzancí, které Rusové v letech 945 a 971 uzavřeli s císařstvím po svých vojenských nájezdech na Konstantinopol. Rusové se v nich zaklínají Perunovým jménem, že při porušení smlouvy budou prokláti vlastní zbraní. To vše jsou prameny, které poukazují na významné postavení hromovládného božstva jménem Perun mezi tehdejší staroruskou elitou. Stručný medailon tohoto božstva zní asi následovně. Šlo o boha bouře, války a vlády. Perun byl nepochybně spojován s bouří, s blesky a obecně s dalšími atmosférickými jevy a díky tomu bývá právě spojován s Prokopiovým tvůrcem blesků z té zprávy 6. století, a proto se zde o něm vůbec bavíme. Tyto Perunovy funkce dokládá celá řada folklorních zvyklostí, archeologických nálezů i srovnávacích indoevropských dat. Perun jakožto hlavní družnické hromovládné božstvo byl zcela logicky spojován se sférou válečnictví, boje a fyzické síly, což je opět vlastnost, kterou má společnou s většinou známých
indoevropských hromovládců, kteří se také často derou do pozic elitních božstev vladařského typu, jako například védský Indra, řecký Zeus nebo latinský Jupiter. Ale skrze své rozsáhlé kompetence atmosférické byl Perun spojován také s deštěm a potažmo pak s plodností, s úrodou a s mužskou pohlavní plodivou silou. Perun byl každopádně a nepochybně nejdůležitějším božstvem ve vylíčení Vladimírova panteonu i jeho svržení. Všechny zprávy se totiž soustředí na Peruna, na jeho sochu a na to, jak Rit reagoval na její pád. Spojení Peruna s tím hlavním božstvem Sklavénu v Prokopiově podání je tak sice spekulativní, ale poměrně přijatelné a může dokládat určité jevy dlouhého trvání v duchovní kultuře Slovanů napříč jimi osídlenými areály. A podobně je tomu snad i v případě uctívání jakýchsi nižších božských bytostí. Prokopios ve své relaci uvádí, že Sklavéni uctívali také řeky a vodní víly, pro které použil slovo nymfaj. Slovo nymfé opět naznačuje patrně Prokopiovu snahu připodobnit určité reálie cizího náboženství starému řeckému pohanství, v němž nymfy představovaly třídu polobožských bytostí spojených s plodností, s přírodou a s úrodou. Někteří badatelé potom interpretují toto svědectví o víře v nymfy jako doklad kultu nižších božských bytostí, které pak z pozdějších dob známe jako jihoslovanské vily nebo východoslovanské rusalky. Víly i rusalky jsou sice obvykle spojovány ve folkloru s vodním živlem, ale rovněž jsou spojovány s plodností a s obilnými poli. Tato plodnostní spojitost však není tak přímočará, jak by se na první pohled zdálo. Souvisí mimo to totiž také a zejména s kategorií tzv. Nečistých zemřelých. Východoslovanské rusalky či mavky jsou v představách lidu vlastně bloudícími dušemi předčasně nebo tragicky zemřelých svobodných žen a dívek, které se snaží svést mladíky zbloudilé či mladé dívky do močálů a bažin. Jelikož rusalky zemřely před svatbou a před naplněním své společenské role, byla jim také upřena role uctívaných předků po smrti a mnohdy i místo na hřbitově. A zůstávaly tak vlastně navždy uvězněny v přechodové fázi jakési věčné nezralosti a nespoutanosti. A na svět se mohly vracet pouze v přesně určené době liturgicko-vegetačního cyklu, v čase takzvaného rusalného týdne, který spadal do vyvrcholení křesťanských letničních svátků, obvykle se jednalo o přelom května a června. A tehdy byly rituálně žádány o pomoc, aby pomohly s dokončením křehké fáze kvetení a zrání obilí a posléze museli být zase rituálně vyprovozeny na onen svět, respektive vyneseny ven z vesnice. Je třeba říct, že to už se ovšem pohybujeme v oblasti východoslovanského folkloru, který je té Prokopiově době vzdálen propastí více než 1400 let. A ačkoliv můžeme si s tou dávkou opatrnosti údaje o nymfách spojit s rusalčím komplexem ve folkloru 19. a 20. století, přesto nám toto srovnání neřekne o mnoho víc, než že jde možná o představu velmi archaickou a kdysi do určité míry společnou jižním i východním Slovanům. Navíc je třeba zmínit, že sama Prokopiova informace o slovanských nymfách není zcela jedinečná. Uctívání vodních božstev Prokopios zmínil na jiném místě během popisu dvou dalších etnických skupin. Obyvatel ostrova Thule a Peršanů. V případě obyvatel ostrova je přímo řečeno, že uctívají četné bohy a nebeské bytosti ve vzduchu, na zemi nebo ve vodě, jakož i další božské bytosti, o kterých říkají, že žijí ve vodách pramenů a řek. V případě Peršanů pak zmiňuje konkrétně obětování nymfám, ale jedná se o zmínku v kontextu návštěvy kultovního místa s dlouhou řeckou tradicí. U obou dvou národů, stejně jako u Sklavénu, pak Prokopius zmiňuje uctívání různých dalších božstev, v originále Daimonia. Zatím se snad také skrývá poukaz na kult nižších bytostí, které se v pozdějším období nacházejí zejména v etnograficky hojně dokumentované sféře lidové démonologie. Velmi diskutovaným je rovněž Prokopiovo vyjádření, že Sklavéni neznají osud. Míní tím patrně jen to, že neznají ono specifické pojetí osudu skrývající se v řecké koncepci heimarmené.
tohoto termínu Prokopius zde také použil, jakožto všezahrnujícího zákona příčiny a následku, zákona, který určuje pravidla celého kosmu v protikladu k osudům jednotlivců, které se opisovaly nejčastěji pojmem Moira, anebo v protikladu k jiným pojetím osudu, jako byla Ananke, nevyhnutelnost, Tyche, náhoda štěstěna, či Moros, úděl smrti. Je tedy možné vyložit danou pasáž tak, že Sklavéni sice nevěřili v nezvratný osud, ale byli přesvědčeni o existenci božských sil, které mohly jejich životní cesty ovlivňovat za předpokladu, že bylo učiněno zadost rituálním požadavkům, zaslíbení božstvu a následné přinesení patřičných obětin. Tato interpretace je též v souladu s fakty známými i z pozdějšího slovanského folklóru. Za zmínku jistě stojí i fakt, že termín, který byl použit v případě Sklavénu, tedy Heimarmené, je v Prokopově díle nezvyklý a v běžných edicích Prokopiových děl je možné najít jej výhradně v kontextu Sklavénu. Každopádně je pozoruhodné, že se Prokopius nezabýval podobnými otázkami v případě popisu života jiných barbarů a pouze u Slovanů zmínil jejich odlišné pojetí osudu. Na mnoha místech v jeho díle je sice zmiňován koncept Tyche, u Prokopia je tak tento termín používán ve smyslu náhody či vyšší síly, štěstěny, která ovlivňuje dění ve světě, například výsledek bitvy. Pouze na jednom místě Prokopios výslovně zmínil existenci chrámu a kultu Tyche a v jiné pasáži existenci soch bohyň osudu Moir, kdy se v obou případech evidentně jednalo o pokračování římského kultu. Nikde jinde se ovšem otázkám spojeným s uctíváním osudu či vírou v osud nevěnoval. V Prokopiově zprávě je také několikrát zmíněna skutečnost, že Sklavéni svým božstvům obětovali. V případě hlavního boha Sklavénu Prokopios uvádí, že mu byl obětován dobytek, konkrétně býci a jiné obětiny. Toto svědectví je zajímavé například z toho hlediska, že v případě jiných barbarů Prokopios nikdy neuvedl žádné konkrétní zvíře, které by byl obětován. Na straně druhé opět by se zde mohlo jednat o určité připodobnění antickým reálím, protože i hromovládnému Diovi byl obětován dobytek. Součástí rituálu obětování pak byly podle Prokopia i věštby. Podobná informace, že v rámci barbarské oběti docházelo i k divinaci, se nachází u Prokopia pouze v případě popisu kmene Franků, kteří podle něj dokonce prováděli za účelem divinace lidské oběti. Lidské oběti jsou sice během popisu různých barbarských etnik Prokopiem zmiňovány nejednou, ale v případě Sklavénů tomu tak není. Objevily se sice dohady, že popis krutého zabíjení zajatců ze strany Sklavénů, o němž Prokopio spíše v souvislosti s dobytím Topeiru, by mohlo být interpretováno jako jejich rituální obětování. Ta pasáž je v Prokopiově díle význačná popisovanou krutostí a zde uváděné způsoby usmrcení nemají v jeho díle obdoby. Jde například o nahnání zajatců do chýší společně s dobytkem a jejich následné upálení zaživa, či o přivázání ke kůlům a následné ubití zajatců k smrti. Zůstává ovšem otázkou, zda lze daný text opravdu takto interpretovat, anebo zda se jednalo o prostý a možná i náležitě přibarvený popis barbarských krutostí. Obětování zajaců je jinak v Prokopiově díle zmíněno několikrát v případě jiných barbarů, ale tyto situace byzantský autor vždy výslovně označuje jako obětování. Otázkou zůstává i celková věrohodnost Prokopiova svědectví. Již v minulosti mnozí odborníci upozornili na to, že popisy barbarů nejen u Prokopia, ale i u dalších byzantských a potažmo římských autorů byly ovlivněny určitými stereotypy. Existují určité motivy, které se v případě popisu barbarů často opakují bez toho, aby museli mít reálný základ, ale jedná se o přebírání tradičních prvků ze starší literatury. Například velmi často je v textech zdůrazňována jednoduchost barbarů, jejich neuspořádanost až anarchie a jejich velké množství. Řada odborníků si tak nejednou kladla otázky, nakolik je popis Sklavénu a jejich kultury v Prokopiově reálný a nakolik se jedná o topos. Navíc v případě Prokopiova popisu náboženství Sklavénu je pak patrný nejeden vliv interpretácio Gréka, který lze najít i v případě kultu jiných barbarů, o kterých Prokopios ve svém díle hovořil. Je tak zjevné, že ty Prokopiovy popisy barbarů a jejich kultury odpovídají určitým stereotypům, které se
objevovaly i v jiných antických textech a proto je nutné brát jeho zprávy s jistou dávkou opatrnosti. Nicméně, ačkoliv se do popisů barbarských národů nepochybně promítal je ustálená topoj, neznamená to, že by informace nemohly mít reálný základ a že pro jejich vyjádření byly pouze používány určité modely ustálené v rámci toho byzantského diskurzu o barbarech. A právě pasáž o náboženství sklavénů je zajímavá i tím, že se o ní běžně obtírají odborníci zkoumající raně slovanské náboženství, protože se v ní objevují motivy, ke kterým je možné v kultuře pozdějších Slovanů najít paralely. Jako například Bůh hromovládce, respektive tvůrce blesku, je srovnatelný s kyjevským Perunem, po případě vodní víly, nymfy s rusalkami, anebo víra, že osud není nezvratný, ale je možné ji ovlivňovat prostřednictvím božských sil, má také svůj korelát ve lidové kultuře. Jedná se tedy o situaci, kdy popisované kulturní zvyky mohou být takto spekulativně ověřeny i dalšími mnohem pozdějšími prameny. Proto je Prokopiova relace o náboženské kultuře tak cenná a proto jsme tu zprávu vybrali jako téma naší krátké přednášky. Moc vám děkujeme za pozornost a loučíme se. Děkujeme.